jak bezpečně se cítíte? Tuto sugestivní otázku dává v předposlední Bondovce šéfka tajné služby, neboli M, členům vlády, kteří považují klasickou tajnou službu za přežitek. A kdo z vás ten film viděl, tak ví, že odpověď přišla záhy a nebyla vůbec příjemná. Aniž bych chtěl někoho strašit, tak se ptám i já, jak bezpečně se cítíte? A kolik jste připraveni platit za svoji ochranu, za ochranu své rodiny, svých přátel? Sobotkova vláda bohužel na obranu dává velmi málo. A minulý týden ke všemu odmítla náš návrh na to, aby se výdaje na obranu postupně zvyšovaly na 2% HDP. Nejde jenom o to, že jsme se k tomu zavázali při vstupu do NATO. Je to především v našem vlastním zájmu. Současný svět bohužel není bezpečný a to platí o Evropě. Na západ od nás jsme svědky teroristických útoků. Ten poslední se odehrál v Londýně, jak všichni víme. Kolem Evropy se na různých místech bojuje, prakticky permanentně, a to ani nevíme, jaké hrozby nás ještě v budoucnosti čekají. My na ně musíme být připraveni. Bezpečnost musí být naší absolutní prioritou. Potřebujeme moderní armádu připravenou na současné hrozby, potřebujeme kvalitní zpravodajské služby a potřebujeme fungující policejní sbor. Nechtěli jsme z obrany naší země dělat předmět politických sporů. Doufali jsme u tak závažné otázky ve shodu. Ale pokud se současná vláda nechce chovat ve věci obrany odpovědně, musí to za ní udělat vláda jiná. My jsme na převzetí politické odpovědnosti připraveni.